Počkej. O to totiž právě jde. V nejbližší době se bude znovu ověřovat složení výboru organizace. Tobě se v podstatě nemůže nic stát, poněvadž o tobě se konec konců všechno ví, že? Jenomže nevěřil, to je jiný případ. Karle, chceš straně pomáhat? Chce ho vyřídit a dává mi možnost, abych se přidal. Jinak poletím s ním. Ale zamysli se nad tím a zastav se někdy. Tak čest. Jestli potřebujeme físly, jestli jsme na tom tak špatně, že musíme tohle dělat, tlačit jeden druhý ke zdi.